Čau, tady Honza Pentiful, chci tě pozvat na letní soustředění školy Breaku. Já tam budu, tak doufám, že dorazíš, budeme řádně makat, připravil jsem si nějaký nový koncepty, takže se budu těšit, jak si zatancujeme, bude krásně určitě, takže to bude parádní atmosféra a já chci poděkovat Dextroy a Zuzce za pozvání, budu se moc těšit. Peace!